Ahoj, děti. Na straně označené dítíní dvě ve druhém cvičení je ještě interaktivní cvičení, na které se nyní podíváme. Kolega řekne nějaké slovo. Nikam. Nikam. Vy ho rozdělte na slabiky a já ho po slabikách složím, takže poslouchám. Ni-kam. Dobře, jdeme dál. Díra. A vy říkáte po slabikách. Díra. Nikde. Nikde. Sedí. Se dí. Letiště. Aha, tak pozor, já si to budu po vás opakovat, jo? tak mi to říkejte to slovo po slabikách. Le, tiš, tě. A to je tady. Hosti. Hos, ti. Puntík. Pun, tík. Lodní. Lod. Ne, to je krátké. Ní, říkáte to dlouze. Kníry. Kníry. Tisíce. Tí. Ti sí. Hadi. Hadi, kde pak máme? Ha, vy už mi to ukazujete, jo, tady. Děkuju. Ha, di. Děti. Dě. Ti. A Agátka nás chválí. Hmm, zajímavé cvičení. Děkuji za nápovědu. Společně s vámi jsem to zvládnul.